Ahoj, děti! Strana nadepsaná hvězdička 1 je zakončena druhým cvičením. Zde si opět společně přečteme zadání. Říkej a přečti. Připomeneme si další písmena, která jsme se až do posud učili. Co je na obrázku? Slon. Slovo slon začíná. A S, ano, říkáte to správně. A S, velké a malé je zde. Na tomto obrázku je loď. Slovo loď začíná na L. A připomínám tady velké a malé L, jak vypadá. Tak co je tady? Prosím, podívejte se na nápis na tom pitlíku. Ano, zde někdo uchovává bylinu, která se jmenuje máta a slovo máta začíná na m. A jdeme na poslední obrázek, na kterém je papoušek. Slovo papoušek začíná p a velké a malé p. Máme zde opět námět. Zkuste udělat myšlenkové mapy k jednotlivým písmenům, co všechno na tato písmena začíná, která slova. No a my si přečteme opět společně ten dlouhý řádek písmen. Jdeme na to. P, S, L, M, S. P, P, L, S, M, P, L, S. Velká pochvala, zvládli jste to. Takže tu druhou část čtení těchto sloupců nebo řádků, jak to budete číst, záleží na vás, zvládnete opět samostatně. Děkuji za ideálně provedené cvičení.